A zdravím všechny, teda vidím, že máme hojnou účast, dokonce i Štokholm, a Morava, Bratislava, skvělý. Takže krásný dobrý den, vítejte u našeho online meetupu na téma test management na velkých projektech. Tenhle meetup pořádá Smeetio společně s Tesenou. Jelikož tady máme vlastně dvě komunity, tak se na začátek krátce představíme pro ty, kdo byste nás náhodou neznali. Smeetio je online kariérní platforma, která se specializuje na představení projektů a nabídek IT pozic obecně. Ale jelikož víme, že IT komunitu úplně tak nějaký inzeráty samotný nezajímají, tak se snažíme motivovat naše partnery k tomu, aby společně s námi tvořili relevantní obsah, který nějakým způsobem může IT komunitu obohatit. Výsledky najdete třeba na našem podcastu Smeetio Talk, nebo když se podíváte na náš blog na smeetio.com, tak můžete vidět i záznamy z předešlých akcí, z knowledge sharing akcí, jako jsou meetupy, zajímavý články na našem blogu. Že to bylo jenom na úvod krátce ke Smeetiu. Já teďka předám slovo Lucce Paulíčkové, aby představila krátce Tesenu a potom se vrhneme už na samotný téma meetupu. Tak děkuju za slovo, Kytko. Máme tu prezentaci, máme tam ty dva slajdy. Arta, sdílíme. Sdílej. Já nevidím zatím. Sdílím. Výborně. Pokusím první slide. Já teda krátce představím jenom Tesenu. Tesena je firma, kdo nás nezná, i když věřím, že většina z vás firmu zná. Tesena je společnost, která se zabývá výhradně softwarovým testováním, takže testování není jen něco, co děláme, ale je to všechno, co děláme. Dneska už mluvíme teda o kvalitě, že máme v Teseně pozice nejenom přímo testerské, ale třeba pozice business analytika, scrum mastera a další. Takže to trošku rozšiřujeme, ale pořád se to týká kvality. No a od začátku našeho fungování, což bude příští rok zrovna desetileté výročí, tak se zabýváme nejenom tím samotným testováním jako službou pro klienty, ale právě vzděláváním testerů obecně, nejenom u nás v Teseně, ale i v komunitě a šířením nějakého know-how o testování. Takže pro dnešek máme to téma test management na velkých projektech a to téma si pro vás připravili David Mirek a tímto bych jim chtěla předat slovo. Já teda ještě, než jim předáte slovo, Luci, tak bych krátce řekla něco k organizaci. Co se týká tohodle meetupu, tak se nahrává. Doufám teda, že se nahrává. To jenom poprosím technika, že opravdu nahráváme, protože mě to tady nesvítí zatím, ale tak asi jo. Co se nahrává, bude vám potom k dispozici záznam a ten vám pošleme, kdybyste se náhodou museli ke konci třeba odpojit dřív z jakýchkoliv důvodů, tak se nebojte, o sekci question and answers nepřijdete. Pošleme vám záznam na ten e-mail, kde jste se registrovali. Na ten samý e-mail vám potom pošleme i dotazník s žádostí o nějakou zpětnou vazbu. Jelikož je ta zpětná vazba pro nás velice důležitá, tak Tesena se rozhodla zamotivovat ty, kteří odpoví a nabídnout prvním, nebo ne prvním, ale pěti náhodně vylosovaným lidem, který odpoví na ten dotazník a vyplní tam svoji e-mailovou adresu, 15% slevu na listopadovou certifikaci ISTQB. Doufám, že jsem to řekla správně. Takže kdo byste měl zájem se zúčastnit a slevu získat, tak určitě nezapomeňte potom v tom dotazníku vyplnit i svůj e-mail, abychom vás mohli kontaktovat s případnou slevou. Odkaz na ten dotazník se zpětnou vazbou potom dostanete i v chatu vlastně v průběhu ke konci té akce, byste případně mohli vyplnit hned a nemuseli čekat na e-mail. Takže to jenom k organizaci. Za speakery vás ještě poprosím, sice máte mikrofony stlumený a priori, abychom nevyrušovali, ale kdybyste si mohli zapnout kamery, aby přece jenom David s Mirkem viděli, že nemluví k prázdnému publiku, aspoň mohli občas vidět nějaký přikývnutí nebo nějakou vaši interakci, tak by to bylo super. Takže to vám děkuju. Co se týká otázek, prosím, využívejte chat. Pánové si budou chat hlídat. Pokud by bylo něco, co je potřeba zodpovědět hned, tak se případně k tomu vyjádří. Jinak jakoby ta
organizace bude toho, že nejdřív budou prezentovat, aby to téma stihli obsáhnout a na konci se vlastně k těm otázkám vrátí a může se potom rozvinout nějaká diskuze. Tak to bylo všechno k organizaci, já už nebudu dál otálet a dám slovo odborníkům, kvůli kterým tady dneska všichni jsme. Díky moc a užijte si to. Děkuji za slovo, tak pustíme se do krátkého představení. Poprosím nejdřív Davida. Dobrý den, já jsem David Sedlaček, v TESE jsem posledních 5 let, v IT jsem 10 let. Testuju, respektive dělám test management primárně na projektech v bankovní oblasti, ale taky automobilový i farmaceutický. A já jsem veskrze sportovec typu badminton, lacrosse a speciální divné sporty. A jsem nadšený z dopsu, takže všude na své mám klupy. Testuji účinnost vysavačů. Já ve zkrátce představím sebe. Já jsem v IT trošičku díl než David. Já snad radši to číslo ani říkat nebudu. Testování se věnuju dedikovaně víc než 7 let. Z toho nějakých 5 a něco roků ve společnosti Tesena. Většina mých projektů je v oblasti z oblasti bankovnictví. Mimo pracovní činnosti působím jako člen CSTB, což je český board ISTQB. A kromě jiného jsem spoluautorem jedný z relativně mála knížek, které v češtině vyšly a týkají se testování. Knížka, která je nazvaná Efektivní testování software. A myslím si, že jsme se představili více než dost, tak pojďme se věnovat tématu. Já možná nejdřív, než se pustíme do první potíže, na kterou byste mohli narazit na velkých projektech, tak okomentuju to, jak budou ty snímky, které vám budeme promítat, strukturované. Každý snímek se věnuje jedné bolístce, na kterou pravděpodobně narazíte, pokud budete postaveni do role vrcholového manažera, test manažera na velkém projektu. A ten snímek je vždycky strukturovaný tak, že nejdřív v té levé části trošičku rozvede tu bolístku, řekne, co se té bolístky týká. A v té pravé části pak jsou shrnuté věci, jak nám se osvědčilo danou bolístku léčit. A tady bych chtěl zdůraznit ta slova, jak nám se osvědčilo, protože platí pravidlo, které jste mnozí vyslechli v Foundation kurzu ISTQB. Jeden ze 7 principů říká, že testování je závislé na kontextu. Takže to, co vám budeme říkat, fungovalo nám v kontextu, v kterém my jsme se pohybovali ve své praxi, nutně to nemusí fungovat vám. Takže vždycky je potřeba zohlednit kontext, přidat tam trošku selského rozumu a vybrat to, co by mohlo fungovat. Ale to, co vám řekneme, to by mohla být pro vás dobrá inspirace. Tak. Pojďme na tu první bolístku. Mimochodem těch bolístek jsme nazbírali a následně tedy přezali na počet nějakých 11 slajdů. Některé slajdy jsme záměrně vynechali, protože jsme měli pocit, že bychom s tím přetáhli vymezený čas. Pojďme na první bolístku, s kterou pravděpodobně na opravdu velkým projektu budete muset nějakým způsobem zacházet. A to je, že tam máte alokované velké množství testerů. Typicky tam budete mít nějaké IT testery, kteří realizují FATy, integrační testery, kteří realizují integrační testy. Pravděpodobně tam budete mít také nějaké specialisty na automatizaci testů, a bez které se v dnešní době spíš neobejdete. A velkých projektů se týká i to, že tam neděláte jenom funkcionální testy, ale děláte tam různé specializované typy testů, typicky performance testy, security testy,
a další testy nefunkcionálních charakteristik. Pokud budete dělat vrcholový a test manažera projektu, tak tam pod sebou pravděpodobně budete mít i testery z biznisu, kteří budou zajišťovat akceptační testování. A pokud ten projekt typicky bude dodávat nějaký nový systém do toho ekosystému organizace, v níž budete pracovat, tak tam asi budete mít taky na specializované typy testů nominované nějaké testery z skupin administrátorů serverů, kteří se o tu infrastrukturu pak budou starat. Jak si poradit tady s tím množstvím lidí, které budete muset nějakým způsobem koordinovat, řídit? Mně se velmi osvědčilo nad skupinkama testů nebo testerů nominovat koordinátora. A já jako vrcholový test manažer jsem nemluvil s tím davem, nebo nekomunikoval s tím davem 80 testerů, ale komunikoval jsem primárně s těmi koordinátory, kteří byli zodpovědní potom za kaskádování těch informací k svýmu subtýmu. Tady ta cesta je výhodná, míním tímto kaskádování informací přes koordinátory, je výhodná v tom, že máte šanci, nebo že ti koordinátoři mají šanci do té komunikace přidat nějaký dovětek, který se týká specificky toho jejich subtýmu. A co je téměř nezbytné na velkým projektu, je dobře rozvážená strategie používání nějakých kolaborativních nástrojů. Čím mířím například na Microsoft Teams prostředí, na prostředí SharePointu, což je vlastně podkladová technologie pod Teams repozitory, nebo na prostředí, které dodává firma Google, ani nevím, jak se jmenuje, a ani snad nechci vědět, protože jsem to použil v jednom prostředí a myslím si, že to je technologie, která na enterprise použití vůbec vhodná není. Takže berme collaboration teams, tools rovná se něco z kategorie Microsoft Teams, Microsoft SharePoint. Asi další bod asi nepotřebuje detailnějšího komentáře, je potřeba pochopit a v komunikaci a v řízení zohlednit specifické potřeby dílčích skupin testerů. A na velkém projektu velmi často potkáte to, že aktivity těch dílčích skupin mohou vzájemně kolidovat, musí být respektovaná jejich vzájemná závislost, takže je potřeba tady ty závislosti a specifické požadavky zohlednit v plánu, který budete připravovat. Dalším specifikem velkých projektů je to, že dílčí dodávky, které ten projekt musí zrealizovat, vy musíte odtestovat, dodávají různí dodavatele. Často se dostanete na projekt, kde máte třeba dva klíčové velké dodavatele, ale nějaké dílčí subdodávky nebo změny realizuje třeba ještě dalších 10 dodavatelů. S tím jsou spojené obtíže týkající se špatné komunikace. Jeden dodavatel dostane nějaké informace, jiný dodavatel ty informace nedostane nebo neproudí správným způsobem informace mezi dodavateli navzájem. Další související potíží je, že nejsou zohledněny vzájemné závislosti mezi dodávkami jednotlivých dodavatelů v plánu. A s tím souvisí to, že v momentě, kdy dojde ke zpoždění s dodávkou jednoho dodavatele, tak to nastartuje domino efekt, kdy je nutné přeplánovat i
aktivity související s dodávkami těch dalších dodavatelů. No a moje zkušenost z velkých projektů je, že se nám tam, řečeno slovy klasika, rozmáhá takový nešvar vzájemného obviňování. Za to nemůžu já, za to může jiný dodavatel. Zejména v oblasti defect managementu je poměrně časté, že se ukazuje prstem, kdo za tady ten defekt může. Zejména pokud je nějakého dodavatele větší množství defektů. Jak si poradit s touto obtíží? Opět bych chtěl propagovat téma nástrojů pro kolaboraci, pro sdílení informací, pro sdílení podkladů. A tím podkladem může být třeba test plán, který budete jako test manažeři připravovat. A co se mě vždycky osvědčilo, je explicitně s každým dodavatelem si domluvit, kdo bude můj counterpart, kdo bude můj protějšek, s kterým budu komunikovat věci týkající se testování za stranu konkrétního dodavatele. A co si držím také jako pravidlo, je, že při přípravě plánu se snažím do přípravy plánu, test plánu, se snažím dostat i pohled dílčích dodavatelů. A typicky, když připravím nějaký test plán, tak ho neposílám k revizi jenom tomu mojemu internímu týmu nebo zástupcům toho mojeho interního týmu, ale dávám ho k revizi i zástupcům dodavatelů, který jsem si nechal nominovat někdy na začátku. A nejenom, že jim ho posílám k revizi, ale snažím se dotlačit i k tomu, že mi dají nějaké schválení k tomu test plánu. Moc krát se mi vyplatilo nechat si test plán schválit i dodavatelem, protože jednak mi tam může dát skutečně relevantní komentáře, pokud by tam bylo něco, co by bylo nesmyslného nebo méně vhodného. A druhá, tím schválením se mi vlastně dává závazek dodržet třeba nějaký termíny na řešení defektu, který obvykle v tom test plánu mám uvedený. Další specifickou bolístkou velkých projektů je velké množství prointegrovaných systémů. Když začínám pracovat na nějakém projektu, tak jedna z prvních informací, které se snažím získat, je, jak velké množství systémů spolu vzájemně komunikace, jak je velká vzájemná prointegrovanost těch systémů, protože s každou další integrací narůstají problémy. A s každou další integrací narůstá komplexita toho řešení, s každou další integrací je obtížnější debugging případných problémů, když spolu dva systémy nekomunikují. A s každou další integrací se komplikuje plánování díky vzájemným závislostem mezi jednotlivými dodávkami. A v neposlední řadě v momentě, kdy se zpozdí dodávka nějaké integrované komponenty, která třeba je v nějakém business procesu, hraje roli někde úplně na začátku business procesu, který má ten systém, který testujeme, podporovat, tak to může ovlivnit testování v ohromného množství testovacích případů a může to způsobit jako významné zpoždění v harmonogramu testování. Jak bych doporučil se popasovat s touto bolístkou, s touto obtíží? A určitě takový první bod, na kterým bych stavěl,
je inkrementální integrace systému a opravdu poctivě rozvážené a naplánované, realizované integrační testy. Takže určitě ne integrace typu Big Bang, kdy se do prostředí nasadí všechny komponenty a pak začneme něco dělat, ale postupná integrace komponent a postupné testování na úrovni integračních rozhraní. A co se mi velmi osvědčilo, je mít na projektu roli, která se v různých prostředí říká různým názvem. Říkejme ji pro jednoduchý social analyst, což je termín, který se používal v jedné velké české bance. A to je role, která by měla mít náhled na celou architekturu toho složeného řešení a ideálně měla by mít znalost a právo pracovat s logy nad všemi prointegrovanými komponenty, aby v momentě, kdy budete mít nějaký defekt vzešlý z testování, tak aby ten defekt šel prvně tady na toho solution analytika, který by se podíval do logu a určil, tak tady to je defekt, který jde pravděpodobně tady za tím systémem, tady za tou komponentou a rovnou ho přiřadil pro další řešení danému subtýmu. Při plánování testu je potřeba zohlednit funkcionální závislosti, harmonogramy dílčích dodávek, to asi nepotřebuje komentář. Velmi důležitý je, a je to v praxi mnohdy velmi těžký, musím říct, velmi důležitý je snažit se dosáhnout nějaké dohody o termínech reakce na defekty, termínech fixu. Mně se velmi osvědčilo právě z tří velkých projektů, když jsem byl zahrnutý do toho projektu už ve fázi, kdy se připravovala zadávací dokumentace, nějaký RFPčko, kdy jsem právě měl možnost do té zadávací dokumentace protlačit některé testerské specifika. A jedním z takových testerských specifik je, že jsem chtěl, aby jako součást nabídky dodavatelé definovali, jaké časy nám budou garantovat pro fix nebo pro reakci na defekty. Jakmile to ten dodavatel už dá do nabídky, tak máte vyhráno, paráda, protože už se z toho nemá moc šancí vyvlíknout. Jakmile to v tom RFPčku není, není to v nabídce, není to v nějakém kontraktu, tak taháte za hrozně krátký konec provazu. Další bod, přestože ty integrační testy děláte většinou někdy na začátku testovacího období, je dobré tam mít dohodu, že přestože akceptujete dodávku nějaké dílčí komponenty, že členové toho dodavatelského týmu za tu komponentu v nějakém režimu budou dostupní až do konce testování, kdyby se tam něco rozbilo, kdyby bylo potřeba s nima něco řešit. No a v neposlední řadě je dobré analyzovat rizika spojená, jednak projektová rizika spojená s nějakým zpožděním dodávek s nějakým jiným faktorem, který vstupuje do projektových rizik, ale je dobré mít rozmyšlená i produktová rizika a mít připravený nějaký plán B, který byste nastartovali třeba v případě, že by došlo k zpoždění v dodávce nějaké důležité komponenty. Další obtíží
s kterou se pravděpodobně na velkém projektu budete potýkat, je to, že budete muset řešit velké množství defektů. Aktuálně jsem na projektu implementace core bankingu v nejmenované bance, nečeské bance, a tam aktuálně máme, myslím si, že takový nějaký 2000 defektů. 150 z nich máme stále otevřených a celkově už na tom projektu je 2000 defektů. To není úplně málo. To sebou přináší spoustu problémů. Mezi ty problémy patří to, že potřebujete smysluplně prioritizovat, kdy, co, který dodavatel zafixuje. S ohledem na to, jak hodně vám to třeba blokuje dalších testů, který musíte realizovat. V souvislosti s velkým počtem defektů je potřeba myslet na to, že každý defekt vyžaduje aspoň jeden retest. Mnohdy se ta fixace nepodaří na první pokus, takže řada defektů bude se fixovat na několikrát. Každý ten retest vám bere z harmonogramu další čas, znamená další pracnost. A nejenom ten retest, ale v momentě, kdy počítáte s velkým množstvím defektů, tak musíte počítat na to, že zadání toho defektu, detailní analýza té situace, té problémové situace, na kterou tester narazil, sepsání reportu o defektu bere nemalou porci času, kterou musíte plánovat v harmonogramu. Na velkých projektech velmi často zaznamenáte něco, čemu já říkám defektový ping-pong, kdy se přehazuje ten defekt ze zadavatele na řešitele nebo napříč různými řešiteli, pokud se ten defekt potenciálně týká většího množství systémů. S tím souvisí ten další bod, pracný defekt management. A potíží může být i to, že popis defektu nemusí být sladěný. To, jakým způsobem by tester měl popisovat zaznamenanou skutečnost, nemusí být sladěný napříč dodavatelskými týmy. Někdo může požadovat z dodavatelů třeba větší míru detailů, detailnější záznamy z logů a tak dále. Jak se popasovat s tímto problémem? Já se snažím, aby součástí test plánu, pakliže to není v nějakém nadřazeném dokumentu typu strategie testování, byly opravdu dobře popsané pravidla pro to, jak kým způsobem mají být defekty zaznamenávány. Určitě proto budete používat nějaký softwarový nástroj, doby Excelu jsou pryč. Co já si velmi hlídám, aby tam bylo detailně popsané, jak budeme kategorizovat defekty do různých priorit nebo severit závažnosti. Většinou tam mám nějakou tabulku, která říká, že priorita jedna jsou defekty, které vypadají tak či onak, většinou nějakým logickým obecnějším popisem. Co se mi velmi osvědčilo, je, když je tam další sloupeček, který popisuje, jak by daný záznam o defektu vypadal na nějakém příkladu z toho konkrétního prostředí. Pardon. Při plánování alokací testerů je potřeba počítat s tím, s nějakým odhadem, ten odhad není vždycky lehký, s odhadem počtu defektů, které očekáváme, že na tom projektu budou zaznamenány, a je potřeba zaplánovat i pracnost na jednak zadávání defektů, jednak na retest. A v průběhu projektu je potřeba sledovat i to, jestli tady ten váš
počáteční odhad počtu defektů nebyl někde úplně mimo a případně přeplánul. Z pohledu toho defektového pingpongu se mi mnohdy osvědčilo, když vidím, že tam lítá míček ze strany na stranu, už třeba třikrát se vyměnily informace mezi zadavatelem a vývojářem, tak iniciovat nějakou schůzku, kde se to v 10 minutách mnohdy pořeší, vyjasní. Ten poslední komentář nebudu rozvádět a půjdu na další snímek, který popisuje věc, s kterou se taky velmi často potkávám na zejména velkých projektech, a tím je obtíž s příliš ambiciozním časováním toho projektu. A v takovém případě je docela dobré pochopit, co je příčinou toho harmonogramu, tak nastaveného harmonogramu. Tou příčinou může být to, že pokud ten harmonogram nebude dodržen, tak budou v ohrožení nějaké bonusy, nějaké odměny manažerů typicky. Tou příčinou může být to, že projektový manažer si plánu nechává nějaký buffer pro případ, že o který vám neřekne, pro případ, že ta dodávka bude zpožděna. A tou příčinou může být i to, že skutečně je tam tvrdý deadline vynucený třeba nějakými vnějšími vlivy. V bance spousta modifikací systému se dělá v návaznosti na nějaké nařízení regulátora, na nějaké zákonné nařízení, které mají platnost ke konkrétnímu datu, a v momentě, kdyby ty systémy nebyly upravené ke konkrétnímu datu, mnohdy nabíhají nějaké pokuty, nějaké finanční sankce. Jak se tady té situaci zorientovat a jak v ní, jak na ní reagovat? A velmi důležité je připravit realistické odhady pracnosti testovacích aktivit, které budou postavené nad zdokumentovanými předpoklady, s dokumentovanými podmínkami, které musí být naplněny pro to, aby ty odhady byly relevantní. Z pohledu testů je velmi důležité prioritizovat testy s ohledem na rizika, abyste měli ten komfort, že v momentě, že budete vidět komfort postupovat v testování podle priorit, pokrýt ty nejdůležitější rizika v úvodu testování a mít tam připravenou záchranou berličku v tom, že testy nejnižších priorit třeba deskoupujete. Je dobré mít připravený plán B v momentě, kdybyste viděli, že se nedaří plnit harmonogram, tak jakým způsobem ponížit rozsah testování, jakým způsobem ponížit rozsah dodávky. A všechny tady ty informace je potřeba komunikovat. Komunikovat primárně projektovému manažerovi, případně dodavatelům, případně dalším stakeholderům, zainteresovaným stranám. Další bolístkou vás už provede David. Dobře. Další bolístka, nepřesný odhady náročnosti testování, které vycházejí většinou z toho, že máme různou granularitu testu. O jaký granularitě se bavíme? Na začátku padlo, že ideálně na velkých projektech máme svoje týmy rozdělený pod několik koordinátorů. Každý koordinátor bude mít asi jinak velký tým, zabírají jinou oblast testování, jinou funkční oblast aplikace, a k jejich pokrytí někdo bude potřebovat stovku testů, někdo 1,5 tisíce, a taky
těch cílem toho testování může být integrační testování systémový, akceptační, můžou to být nějaký biznesový kontroly. Takže my ve finále nikdy nevíme, jestli 100 testů týmu A znamená tu samou náročnost jako 100 testů týmu B. Další taková aspekt toho je, že některé ty týmy mají prostě jinou kritičnost té aplikace. Znamená, nebudou to pokrývat do takového detailu. Nebudou to pokrývat stejnýma variantama do stejné hloubky a můžou vlastně v podstatě přežít a odhalit ty zásadní chyby v tom kratším čase už na několika variantách. Teda těch samotných testů a do těch detailů se dostávají až vlastně s časem, pokud na to mají prostor a čas v rámci toho testování a není to pro ně mazdé. Dál taky tyhle týmy, když vytváří ty svoje testy a odhadují si, kolik času budou potřebovat na to, nebo kolik testů zvládnou provít za nějaký vymezený časový období jedné testovací fáze, každý to odhaduje jinak. Má tam analytiky, který si na to jasně vyhraní čas a dokážou dodržet, a pak na ty analytiky, který to třeba podcenějí, přecenějí nebo počítají s nějakýma rezervama sami vlastně za sebe, nekonzultují s někým jiným. Ten moment vám vlastně ve finále, když ty týmy se dostanou do toho testování, vyjde, že ne každý tým dokáže obsáhnout tu svoji sadu testů v tom cíleném čase. Jo, někde ho to vydal jako dřív, málo kdy, předtestér si vždycky najde, co testovat dalšího a řada týmů potom přestřeluje a klidně konstantně několik cyklů po sobě o nějakou, řekněme, neodhadnutelně širokou periodu času. Co s tím typicky děláme na projektech? Asi nejjednodušší, co s tím můžeme udělat, je začít evidovat si u těch samotných testovacích scénářů na úrovni už vlastně fázi toho návrhu těch testů, jak je ten scénář pracný. Jestli to je minutová záležitost, hodinová záležitost, nebo jestli se tam čeká na nějakou systémovou reakci v rámci hodin či dnů. Na mých projektech byly nejdelší testy, které takhle byly závislé na systémech, na okolních systémech a na třetích stranách, které trvaly přes týden, klidně. A to není úplně situace, ve které člověk může počítat s tím, že přidá tři testy do toho týmu s vyšším kapacitou, oni to najednou všechno stihnou za týden a půl a bude to hotový. Takže už od samého začátku vědět, jak orientačně jsou ty testy dlouhý, nám pomáhá to odhadovat, protože po nacházení defektu musí retestovat, tak když budeme počítat, že jako retesty jsou pár dní, tak s tím asi jako nikdy nevyjdeme v dobrým. Snažíme se taky doporučit těm lidem, do jaký míry mají rozepisovat ty scénáře do různých jednotových oddílů. Co se dobrým analytikům většinou jako moc nestává, je, že by měli endpointy, které by obsahovaly veškerou funkčnost v jednom scénáři. Ve chvíli, kdy máte široký tým, je tam 40 těch lidí, kteří píšou ty scénáře a víc, tak ne každý z nich si řekne, že to nejlepší způsob pokrytí své oblasti. A protože jsou velmi blízko třeba té biznisové oblasti, tak se rozhodnou to pokrýt v jednom dalším flow, který prostě zabere víc času a je zase náchylnější na to, že se přeruší, budeme potřebovat začít od začátku a celý to testování se tady tím zpozdí. Takže už na té úrovni toho, kdy říkáme, jaký je cíl toho testu, je dobrý se definovat, jestli mají být krátký, jestli mají být nějaký další, jestli mají mířit na nějakou maximální délku. Ideálně by pokryvali ten test jednu funkčnost, že zlatý pravidlo vždycky, ale zejména v těch velkých komplexních systémech se spoustou integrací to chcete ve finále ještě ověřit od začátku do konce na té endpointové fázi, takže je dobrý si říct, OK, ty dlouhé testy budeme dělat separátně, a bude to vyloženě jenom tady ta akceptační fáze těch end-to-endových testů. Nemůžeme takhle pokrývat předchozí elementárnější funkční oblasti toho systému. Když necháte odhadovat vlastně ty vlastní analytiky z těch týmů, je dobrý mít tam nějaký seniory, který to odhadování zastřeší. Ne každý
ne každý člověk, který se podílí na přípravě toho testu, vyjde se stejným výsledkem. Mně se sice na spoustě projektů ověřilo, že i člověk s téměř pouze dvouletou praxí testování dokáže generovat velmi podobné odhady jako analytik, který pracuje v testingu 5-10 let. Není to ale nutně pravidlem a je dobrý, když už potřebujeme spolíhat na ty lidi, kteří jsou v testingu nebo v té oblasti, která je testovaná kratší dobu, tak jim tam nechat nějaký prostor na to, aby si to vzájemně zredovidovali, aby si předali lessons learned mezi sebou a aby došli při tom odhadování nějakého kompromisu, protože ve finále budou si navzájem nejspíš pomáhat, když půjde do tuhýho. Zároveň taky není dobrý si z pohledu toho managementu, zejména když jste závislí na spoustě dalších týmů, spolíhat právě na odhad, na tvorbu rezervy vlastní. Jo, každý ten koordinátor, každý ten analytik bude mít tendenci si vytvořit vlastní rezervu pro vlastní aktivity. Je nejlepší tohleto vykomunikovat rovnou, dohodnout se na začátku, kdo tu rezervu bude dělat a ideálně, ať je to nějaký mezistupeň mezi tím vaším nejvyšším high-level pohledem, kdy nevidíte do detailu, a mezi tím největším detailem toho člověka, který reálně vykonává ty testy, který nebude mít ten odhled toho, kdo a jak se může do toho testování zapojit, co do toho může hodit vidle. A celý ten proces rozhádat, to znamená nějaký ten váš koordinátor je na rezervy váš nejlepší přítel. Si můžeme. Rozdílné metodiky dodávání napříč testovacími týmy míříme v tomhle primárně na to, že některé týmy subdodavatelský budou fungovat agilně, některý můžou fungovat tradičně, někdo bude mít jiný časování nebo jinou alokaci na tom projektu. Často se stává, že ty projekty trvají prostě několik let a nějaká práce jednoho z týmu končí daleko dřív, než skončí vlastně všechny ostatní týmy. Nedej bože, že jeden tým skončí dřív, než jiný tým úplně začne. A v takovém prostředí se velmi často stává, že někdo vyvíjí naslepo nebo podle nějaký raný dokumentace, raného návrhu, který ne vždycky je dostatečně detailní, dostatečně komplexní a v průběhu času zjišťují, že ten návrh nebyl úplně nejšťastnější a že je potřeba upravit. Jo. Další varianta je, že ten třeba tradiční tým, nebo tradičně řízený tým, nám čeká na to, než buď to jiný tým něco dodá a nemůže pokračovat, nebo zjišťuje, že jejich kolegové se z toho agilního prostředí ještě nedovyvinuli to, co už vlastně by mělo být hotové, a oni si to nemůžou ověřit, nebo nevědí, jak to přesně bude vypadat, protože se to mění ze dne na den. Jiná oblast problému je, že dost často u toho velkého projektu budete chtít mít nějaký pilotní provoz nebo paralelní provoz předtím, než půjdete o středo produkce. A zase v ten moment vy potřebujete všechny ty týmy, aby se na tom do jisté míry podíleli, aby ta část toho kódu, aby ta část toho systému byla dodaná, aby byla přístupná a aby jsme mohli velmi, velmi jednoduše ověřit, že teda na tom pseudoprodukčním provozu prostředí nám všechno funguje tak, jak jsme to očekávali. Zejména pokud tohle nejsme schopni ověřit na nějakým jiným integračním prostředí. Co se stává bohužel velmi často, je, že v rámci toho časového sledu ty přípravy toho komplexního systému se nám něco změní, nějaké chování, nějaká biznisová logika nebo i technická integrační část, aniž bychom se o tom dozvěděli. To znamená, my jako testři potom přijdeme, nebo ty dotyčné naše testovací týmy přijdou k tomu systému a zjistí, že třetina a polovina 70% jejich testů jsou nepoužitelné, je potřeba přepracovat, je potřeba se vrátit k biznesu a zjistit, jak to vlastně teďka má fungovat a jestli ta změna byla cílená, nebo jestli byla omylem. Tohle to řešíme. Je potřeba udržovat komunikaci, už to padlo před chvílí. Nejlepší je mít nominovaný zástupce za jednotlivý týmy, ať už za ty testovací, za ty biznisový i za ty dodávající, a snažit se s nima si společně hledat tu cestu,
toho, jaký je cíl, toho, jaký je způsob toho řešení. A v podstatě, co my jeden od druhého budeme potřebovat, nebo co jsme potřebovali a je potřeba nějakým způsobem napravit. Jo, pokud je to akorát synchronizace nějakých našich milníků, pokud je to nějaká synchronizace v tom, jak to má fungovat zadání, jeho aktualizace v případě, to přepracování. To, co funguje vlastně nejlíp ve finále, když potřebujete přepracovat nějakou část aplikace, bývá to, že si za ten testing vezmete nějakého analytika, nebo pokud máte solution architekta, případně biznisového analytika, a dostanete ho na jeden workshop se všema těma dodávajícíma stranama a s tím klientem, který tu změnu požaduje, abyste si tam vyjasnili, co vlastně, co za změnu nebo co za úpravu je potřeba udělat tak, aby byl systém stále použitelný a na koho to má dopad, koho to může ovlivnit. Protože tohle nemusí být zejména v tom velkém systému triviální záležitost. Kam dopadáme, zejména kvůli těm integracím a tomu, že dodává spousta stran, je, že my máme potřebu strašně spousty testovacích prostředí. A na malém projektu, jestli máme 2, 3, tak jsme většinou spokojení. Na velkém projektu jich dost často máme 8 a pořád je nám to málo, protože máme spoustu týmu. Protože ty prostředí, každý na sobě má jiný data, každý na sobě má jiný integrace. A ty jednotlivý týmy, ty testovací, ty chodí, každou chvíli řeknou, hle, já bych potřeboval tady ty data na tady tom prostředí a já potřebuji obnovit. Já potřebuji, aby tam probíhala tady ta subrutina, která mi bude aktualizovat nějaké chování, nebo která mi do toho bude jakým zasahovat a simulovat to produkční prostředí. Nebo právě naopak, někdo to bude potřeba pozastavit, aby mohl vyhodnotit ty svoje testy. No, protože to z nějakého důvodu prostě na tom prostředí není možný udržet. A vy teda potom sedíte nad 8-10 prostředíma, které jsou si buď to velmi podobné, anebo i diametrálně odlišné, ať už co se týče výkonu, nebo těch systémů, které jsou tam přístupné, anebo těch konkrétních dat, které jsou na tom používané. A je strašně těžké potom se domluvit, na kterém prostředí se má která funkcionalita testovat, na kterém prostředí se má testovat s těma danýma datama, nebo kde ty vůbec správné data jsou, které to ty data jsou, které nám pomůžou vyhodnotit ten náš test. Je dobrý tohleto primárně diskutovat s těma našima koordinátorama za ten tým, aby oni si pozbírali ty informace za vlastní oblast a vlastní subtým sadu testů a byli vám schopni říct, že budou potřebovat vlastní prostředí nebo že můžou jít na nějaký společný, kde se bude držet nějaká sada pravidel, jak se chovat k těm datům. My jsme si vlastně už v té fáze plánování dokázali odhadnout, kolik těch prostředí budeme potřebovat a kdo bude to reálně to prostředí používat. Neobejdete se bez toho, aniž byste si evidovali. Máte většinou harmonogram na nějaký testovací cykly, na testovací fáze, na aktivity jednotlivých týmů, na to, kdy se bude která funkcionalita testovat. Počítejte s tím, že budete mít úplně separátní harmonogram jenom na to, jaký prostředí budou využívaný kým a jaké aktivity na ně budou probíhat. Ať už aktivity testovací, nebo nějaké aktivity té údržby a nastavení toho samotného prostředí. Jestli tam budou probíhat nasazení verzí, nasazení processing dat, jestli to bude nějaký rollback, jestli tam budou probíhat zálohy nebo nějaké migrace a podobně. Specifickým typem projektu, kde tady to je velmi kritický, jsou projekty, kdy testujete třeba nějaký warehouse, kde naloudování dat do warehouse třeba z produkčního prostředí vám vezme 5 poctivých dní času. Určitě si je potřeba si s těmi prostředíma dohodnout na samém začátku, jakým způsobem se k ním budete chovat. A je nejlepší rovnou mít domluvený s nějakou podporou, jaký jsou standardní operace, které od vás můžou očekávat a v jaký frekvenci. Jestli to je právě to nasazení dat, jestli to je právě to nasazení nový verze, jestli to je nějaký rollback, ať už dat nebo verze, nebo cokoliv. Abyste tohle měli dohodnutý, aby to v podstatě v uvozovkách na to lusknutí prstů
se mohlo inicializovat a províst. Tak je dobrý nezapomenout teda na to, že v defektech je potřeba velmi dobře identifikovat, který prostředí, které data byly použitý, protože jich bude nepřeberné množství a ten, ta analýza za ten vývoj prostě neproběhne bez tady ty informace. Stále testovací data. Ty jednotlivý týmy za vámi budou chodit s tím, že možná není potřeba mít strašnou spoustu těch dat, nebo možná není potřeba tam mít nutně produkční data. Spousta za vám přijde s tím, že potřebuje přesně produkční data, že jim nic jiného nepomůže a že kdyby je měli připravovat, tak to bude trvat roky a roky a tam zase vyskakuje jiný problém toho, jestli to je vůbec reálný v tom daném prostředí. Většinou, teda aspoň v těch našich prostředích, tohle to je nereálný použít test produkční data. Je potřeba mít nějaký anonymizovaný nebo velmi, velmi dobře připravený. Jo. A v této situaci vlastně ta komplexita dost často ještě navyšuje právě tu, nebo ta komplexita těch potřeb na ty data, navyšuje tu komplexitu správy těch prostředí. Vám i vlastně v průběhu toho testování se bude stávat to, že někdo se ozve hlavně na jednou chybě data. Já jsem je měl a teď je nemám. Těch důvodů, proč mu chybí, může být zase celá řada. Buď to jsou smazaný, upravený, zkažený jinýma testama, nebo si uvědomil v průběhu testování, že nějaká specifika těch dat jim právě utekly. Nejdůležitější pro vás bude se nesnažit ty data spravovat jako jeden celek. Vám se to v tom velkém množství dat velmi málo kdy bude dařit. Mít jako jednu sadu koherentních dat, kterou můžou používat všichni nás. Proto je nejlepší ty požadavky, které na data za vámi přijdou, velmi dobře odlišit, od koho jdou a držet je separátně a dobře si malovat tu mapu toho, který data spolu korelujou a dají se využít vzájemně a který data se navzájem budou na tom prostě handrkovat nebo se u mě ty uživatele budou tahat, jenom protože nepoznají, který data jsou jejich, který jsou toho paralelního týmu. A na tohle to je nejlepší ty lidi k tomu, k té diskuzi do míst znova. Jo, ať už přes ty koordinátory nebo přes ty samotné analytiky, ať si někdo z nich udělá za domácí úkol nebo respektive jako náplň své analýzy nějakou definici toho, co je potřeba v tom systému mít za data, co je potřeba vytvářet nebo co si dokážu vytvářet sami a jak ty data budou identifikovat, než se vlastně dostanete k tomu, abyste ty data někam sypali. Vy si potom můžete několik těch týmů relativně snadno postavit na to jedno prostředí a můžou spolu fungovat a nebo naopak zjistíte, že přesto, že se zdálo, že mají podobné potřeby, tak s těma datama pracují úplně jinak a budou navzájem kolidovat nebo se jim bude nervit, tak funguje ten druhý tým a budeme to kazit výsledky testu. Připravte se na to, že v jakýkoliv moment za váma někdo může přijít s tím, že je potřeba vytvořit další a další data a těch způsobů, jak se jim připravit, je celá řada. Vy můžete mít buď to nějaké zálohy těch dat, abyste se je mohli obnovit, nebo mít nějakou variantu testovacích dat už připravenou, akorát jich poskytnout těm testrům. V některých případech vám ty data bude vytvářet třeba ten biznisový člověk, nebo musí je nějakým způsobem nadefinovat, protože ta znalost je prostě natolik specifická, že to ten tester nebude schopný jednoduše pojmout, nebo aspoň na jeden tester. A je pro vás časově daleko výhodnější mít to biznisového člověka po ruce, aby on je připravil, nebo aby on aspoň navrhnul ten základ těch dat a zbytek dopracoval někdo jiný. A vy tady ty metody chcete mít připravený, jinak se můžete zaseknout klidně na týden, na dva, jenom tím, že nevíte, co všechno je potřeba udělat s těma datama, musíte to rolovat zpátky na původní stav. A když se rolnete, tak třeba zjistíte, že jste si tím odmázli nějaký důležitý změny úpravy dat, které mezi tím nastaly, které si ty testy vlastně své pomocí do toho systému dostali a teďka o tady ten progres zase přišli. Vlastně potřeba vysvětlovat, pokud prostě máte málo protestovacích prostředí na to, abyste tam nadspali ty různé varianty dát, tak je potřeba si tím nějakým způsobem jako pomoct, či dávat ty prostředí. Byrokracie na projektu stává se nám velmi, velmi často na velmi velkých projektech.
že bývají nějaký procesy, jednak biznisový, jednak organizační, který nám trošičku brání v tom fungovat tak, jak bychom jako na ty jako testři chtěli, aby jsme si přišli tou nejkratší cestou na ten náš způsob zpracování dat, na ten způsob přípravy těch testů. Ne každý je dostupný, ne každý je vlastně v té diskuzi potřebný. Spousta lidí, zejména těch biznisových expertů, má tendenci na všechny strany rozsívat svoje názory a praktiky a co si myslí o tom systému a úplně jim jako nedochází, že ta role toho testingu není sbírat jejich názor, ale sbírat nějaký odraz toho, jak ten systém funguje, jak by měl fungovat a jak vlastně vyhodnotit jeho kvalitu. A trošičku nám to rušej. Potom tam zase jsou taková ta byrokracie nebo bejva v některých odvětvích, zejména třeba farmaceutika, která nám dá pravidla, že typu musíme mít schválený naše veškeré testy a produkty práce minimálně 2 osobama, separátníma, dedikovanýma, než se dají považovat za hotový. A vás takovýhle byrokratický kolečko může přijít klidně na týden, 2, 3 práce, podle toho, jak moc striktní tady ty pravidla jsou. Jo? A nemusí to být jenom tady ty pravidla, můžou to být i pravidla s přípravou toho prostředí nebo s jeho držbou, který vás dokážou pozastavit, zpomalit. A je dobrý tyhle pravidla znát předem, než uděláte nějaký časový plán, než si ambiciozně řeknete, jak rychle to bude fungovat. Takovým typickým příkladem v praxi jsou prostupy mezi jednotlivýma síťovýma subnetama v prostředí, kdy jeden systém kvůli nastavení firewallu nedokáže komunikovat s jiným systémem. A většinou to vyžaduje zadání nějakého servisního tiketu, schvalování x osobama a v absolutním čase, třeba 3 dny práce. Další věc, co se vám může stát, je, že prostě některé testy nejde spustit nebo nějaký procesy nemůžou doběhnout, protože je tam nějaká závislost na něčem. Jo. Můžou to být systémy práva, můžou to být vlastně jenom nějaký interní procesní biznisové závislosti, že prostě vy nevíte, že v praxi to jde o nějakou synchronizaci 5 lidí, protože když jste se s nima bavili, tak to vyznělo, jako, že to 5 lidí není, ale jsou to jenom 3 a on tam najednou ty 2 lidi chybí, že aby na to zareagovali. A to vy prostě nevíte, dokud si to nevyzkoušíte. To je taky ten pokus omyl, který byste měli vlastně na tom samém začátku odhalit, ale ne vždycky to úplně jde. A ne vždycky máte to prostředí nastavené tak, aby fungovalo přesně pro účel, že občas máte nějaké zjednodušení a právě na tom začátku na to nepřijdete, že je potřeba mít sadu několika rolí, protože používáte nějakou zjednodušenou velmi silnou uživatelskou roli. Jo. Tím podobným způsobem můžete přijít na to, že jako třeba nevygenerujete ani ty data, jenom proto, že prostě je tam nějaká interní závislost, který nerozumíte a kterou potřebujete od někoho objasnit. Vy si právě proto chcete nechat vysvětlit ty pravidla, zejména od toho biznesu, jak vlastně fungují. Jedna věc je, jak to má fungovat, jak je to v té dokumentaci, jak to navrhnou nějaký ten solution architect, jak to popisuje ten vývojový tým. Druhá věc je, jak to používá ten biznis. A ten biznis to má většinou tak složitý, že to prostě, zejména na těch velkých projektech, že to prostě není věc jednoho člověka. Málo kdy je tam jeden člověk, který zná ten proces od začátku do konce. Většina z nich vám řekne, nějakým způsobem ke mně chodí tohleto, nevím, odkud se to bere, nevím, kdo je za to zodpovědný, ale právě proto potřebujete najít nějakou velmi sofistikovanou procesní mapu nebo její ekvivalent, který by vás provedl tím, jak vlastně ten biznis funguje, jak on používá ten systém, kdo do toho vstupuje a odkud a jakým způsobem se teda na to vy chcete namapovat a co všechno musíte brát v ohled, abyste to vlastně pochopili, jak to teda v praxi bude fungovat a jak to budou využívat. A nedostatečná zastupitelnost, že slibuje poslední bod. Je spoustu testů a spoustu specifických lidí, který dost často mají za úkol nějakou oblast zastřešit a ne vždycky mají zástup. Zejména čím je ten tým širší, tak tím je to jednodušší pro ně se třeba interně rozdělit a mít nějakou tu zodpovědnost za užší funkčnost, kdy vlastně dobrý analytik dokáže to popsat nebo dokáže vyhodnotit tu situaci
a popsat tu svoji oblast, dokumentovat ji, předat ji jednoduše ostatním členům týmu pro případ, že by vypadl. Ale juniornější lidi, kteří dost často tam takovýmto systému stejně využíváte, nebo ne testingový, ať jsou to ty biznisový testři, ať už jsou to nějaký IT pracovníci, kteří mají pomáhat s udržbou toho systému, s přiděláním práv, tak ty ne vždycky jsou jedna, která je vaší režii, ale rozhodně nebudou pracovat stejným způsobem jako my, jako ty analytici, ale budou čekat s tím, že může nastat kritický okamžik, kdy jsou potřeba a je potřeba si za sebe držet nějakou náhradu, jo, protože běžně nejsou třeba kritický personál. Strašně nám v tomhletom pohledu na těch velkých projektech pomohl ten COVID, protože se ukázalo, co se stane, když tady těch lidí prostě z těch 10 důležitých, který běžně nemají zástup, anebo jsou si zástup jeden druhýmu, co se stane, když jich vypadne z těch 10-8. A ten projekt se zastaví, ale ne, protože prostě těch 8 lidí je tak důležitých, že bez nich těch dalších 150 nemůže fungovat. Jo, ale primárně protože oni si udělali zastupitelnost mezi sebou, nezdokumentovali to, nosili to všechno v hlavě a nějakým způsobem se prostě nechali vyoutovat na společenský akci. Že jo. Co s tím nejčastěji děláme je, že tlačíme do těch lidí, aby si vybudovali tu zastupitelnost někde okolo sebe. Pokud má přímýho kolegu, který dokáže tohleto přebrat, dokáže přebrat tu jeho roli a ideálně je to kolega, který s ním nesedí, že hnedka vedle u stolu, aby podobně jako přes COVID se nechal vyoutovat oba dva, tak v ten moment aspoň to, že za sebe jsou schopni jako zaskočit bez nějakého prodlení výpadku, je super startovní jako pozice. Jestli to dokážu mít zdokumentovaný tak, aby když jeden vypadne permanentně nebo dlouhodobě, tak aby to dokázal za něj přebrat někdo úplně novej, kdo vlastně v té oblasti do teďka nefungoval, tak to je asi takový ten ideál. Takže vám prostě v tom projektu zajímá to, když bude na 2, 3, 4, 5 let, tak vám ty lidi prostě budou rotovat. A jestli si pozbíráte nějakou důležitou znalost v prvních 3 letech a pak zjistíte, že vám ty lidi, co tohle pozbírali, všichni vyrotovali, tak se vám bude velmi těžko vracet zpátky a zjišťovat, jak to vlastně funguje, jestli tam v tom nebyla chyba, jestli není potřeba něco upravit. A už tu znalost prostě nepřeberete od někud, musíte ji znova vybudovat. Jo. Když je toho zástupce, nejlepší je nechat ty členy si vybrat toho svého zástupce, ale na druhou stranu zase máte nějakého koordinátora nebo někoho, kdo vám může pomoct s tím revidovat, jestli ta jejich volba, jestli je smysluplná. Jo, zase, aby si vybrali, občas dostávají u těch biznisových lidí, oni si vyberou zástupce, který přebere jejich funkčnost, jenže potom jejich výpadky, ať už jsou to dovolený, nějaký služební cesty, nebo nějaký biznis, jestli už je prostě donutí, že když už vypadnou, tak vypadnou oba. A to vám vůbec nepomůže, že jsou navzájem zástupitelný, že jo. No, a pak existují role, které pro vás budou velmi problematické, a to jsou zejména ty koordinátoři a ty manažeři, který vlastně tu vlastní agendu nejsou schopný vždycky předat 100% někomu dalšímu, tak aby on to mohl za ně převzít bez nějakého dalšího kontextu. No, jsou tam potřeba synchronizační schůzky a občas je potřeba fakt dlouhodobá participace na těch aktivitách, aby ty lidi vlastně byli v obraze, co se děje, co se řeší, kde jsou největší problémy, protože tam ta situace toho, co koho pálí a co je potřeba a co se vlastně musí dodávat v tento moment, se může měnit klidně stejně na týden celkem dramaticky, zejména pokud jste v nějaký finančující fázi toho projektu. Já koukám na hodinku, máme 17:08 a koukám pozorně na nadpis toho snímku a říkám si, tady ten snímek tam neměl být, my jsme ten seminář nabrali nejenom kvůli tomu času. My jsme ten seminář nazvali testování na velký test management na velkých projektech a když vlastně přemýšlím o tomto snímku, tak to je bolístka, která je mnohem, mnohem kritičtější spíš na malých projektech, kde máte 5 testerských kusů a tam ta zastupitelnost je mnohem kritičtější téma než na projektu, kde máte, kde řídíte 50-60 lidí. Tak se omlouváme, že jsme tímto snímkem odbočili z tématu. Rádi bychom teď dali prostor pro vaše otázky.
a případně naše odpovědi. Páteli. A dovoleno je pustit mikrofony, nemusíte to ťukat do chatu. Se ptám, Mirku, nejsem úplně jistá. Myslím, že... Takže to napadne. Já jenom ještě v mezičase poprosím Dannyho, jestli by nemohl poslat do chatu odkaz na zpětnou vazbu. Pro ty, kteří byste chtěli nám nechat zpětnou vazbu, jestli ten na dnešní meetup splnil vaše očekávání, jestli jste se dozvěděli, co jste čekali, že se dozvíte, případně cokoliv dalšího. Nezapomeňte, pokud byste chtěli se zúčastnit možnosti získat 15% slevu na tu listopadovou certifikaci, tak tam nezapomeňte na sebe dát svůj e-mail, abychom věděli, jak vás pak kontaktovat. Jestli teda už nejsou žádné otázky, nikdo nepíše, vypadá to, že pánové se vyčerpali tematicky a že zodpověděli detailně v rámci své prezentace všechno, tak já bych vám asi tímto poděkovala za to, že jste s náma vydrželi až do konce, Mirkovi a Davidovi za to, že s náma sdíleli svoje dlouhodobé zkušenosti a přenesli je do krátkého formátu. Je mi jasný, že bychom potřebovali daleko víc na to, abyste mohli sdílet všechno. Takže třeba příště můžeme udělat nějaké pokračování, když bude zájem. Tak. Za nás děkujeme za pozornost a vlastně co vám ty informace budou v praxi někdy hodit, aspoň něco z toho. Díky. Skvělý, děkuji všem, mějte se krásně, odkaz na YouTube kanál Teseny jste měli v chatu, případně na náš blog, kdybyste se chtěli podívat na záznam nebo sdílet se svými známými, kteří by z toho mohli mít užitek. Mějte se hezky a u dalšího Smithio Online Coffee zase někdy na viděnou.